Ahoj, před náma je další díl EasyCastu. Tentokrát to pro vás bude, řekl bych, zkouška odolnosti. Nepozval jsem si celebritu. Nebo takhle, nepozval jsem si celebritu, která je známá širší obci. Je to celebrita v určitém specifickém oboru. Ale především je to můj dobrý kamarád, se kterým já si vždycky moc rád povídám, takže to bude dneska takovej pokec u piva. Ale otestujeme si jednu zásadní věc, a to je, když přijdeme s nějakým tématem, jestli v něm dokážeme najít něco opravdu zajímavého. A ten test je takovej, jestli někdo z vás cokoliv se v tomhle podcastu dozví, potom přenese do hospody a řekne to kámošům, pak budu spokojený. Mým dnešním hostem je Jaroslav Větrovec, což je můj kamarád z Hradce Králové, se kterým se známe dlouho. Jarda je coach, dá se říct. Trenér, coach. Pracuju s lidma. Ale o tom se vůbec bavit nebudeme. My se totiž s Jardou budeme bavit o broucích. Jarda je něco jako Chandler. Jo? Nikdo přesně neví, co to jako je v této oblasti s těma broukama, ale Jarda je jeden z nejlepších, nebo řekl bych dobrých entomologů. Troufám se, jako jsem pokorný člověk, ale myslím si, že nejsem špatný entomolog. Jsem docela dobrý entomolog. Jardo, jak to pojmeme ten rozhovor? Aby entomologie, což je teda nauka o broucích, aby to někoho... Ne, to není. Není. Tak Kuba, to není. Tak ale počkej, hlavně, aby to ty lidi zajímalo. Jo. Jsi to právě jako odstartoval docela ambiciozně. Jakože udělat z vědy o hmyzu zajímavý téma. Tak máme přece docela jako silný úkol, ale OK, jako pojďme se k tomu postavit čelem. Výborně. A první jako drobná korekce. Entomologie je věda o hmyzu. Čistě o hmyzu. A teďka už jako... Brouk není hmyz. Brouk je hmyz. Takže je to ano, je to věda i o broucích. Dobře, promiň. Ale nejenom o broucích, ale patří tam i jako motýly, ploštice a teďka řada dalších breberek, který lezou pozdě po zemi, lítají na světlo. Takový to, co většinou ty hysterický maminky jako vystřelí z kramfleku, když je to potká. Takže jo. O tom to je věda. Představ si, teď se nechci nikoho dotknout, minimálně to teda otočím na sebe, představ si mě jako pětiletý dítě a ty máš teďka chvilinku na to, aby si mě zaujal. Tak co je na této vědě, kterou ty máš rád, minimálně to můžeš jakoby popsat svým osobním příběhem, co tě na tomhle tomu začalo fascinovat, proč se s tím začal zabývat? Není tak těžký si tě představit jako pětiletý dítě, protože do dobrých 18 si tak opravdu vypadal, takže je to jako v pohodě. Děkuji. Takže když to vezmu takhle, já jsem to měl jednoduchý, já to mám děděný, jo? Takže nebylo to tak, že to přišlo zvenku ke mně nějakou jako náhodou nebo zvláštní okolností, ale můj táta je taky entomolog a od malička tím pádem, že mě bral jako ven do přírody a přesně to bylo, že ten malej klouček pozoruje, co se děje a on ukazuje tohle, že je takhle. Tak to nějak jako velmi jednoduše kontinuálně přešlo v to, že jsem se o to začal zajímat taky. Ne úplně hned teda, protože ta puberta je pro ty kluky vždycky jako zmatená, takže věděl jsem něco o tom, měli jsme doma ty sbírky těch brouků, motýlů a podobných věcí. A bavilo mě to, ale furt to nebyla ta věda, bylo to takový jako taková ta filatele, jako známky, že máme to tak nějak napíchaný v těch špendlíkách, v těch krabicích, vím, co je tedle brouk. Ale ta věda začala být až ve chvíli, kdy jako člověk trošku zestárnul. Jakože třeba řekněme o těch 25 roků jsem si řekl, končíme s tou takovou tou hobíkovskou amatérskou entomologií a pojďme se jako specializovat na nějakou úzkou oblast a proniknout do toho víc. Počkej, to mi musíš vysvětlit. Dalo by se to, když to trochu v nadsázce postavíme, že je něco jako amatérská, řekněme, liga a profesionální liga entomologie, bez smyslu jako jakým, jakože se potom začneš úzce specifikovat na nějaký druhy, poddruhy a v tom jsi ten nejlepší? To je dobrá otázka, ale je to tak, jo, že entomologie, ono, když si to představíš, jako co je všechno hmyz, tak se bavíme o jako milionech různých druhů zvířat, nějakých. Třeba brouků je přes milion druhů, to je jako obrovské množství. Jenom v Československu, protože tady se nehraje na takový ty jako politický celky, ale na ty geografický celky, takže tady se jakože
český entomologové vyznávají a vždycky se psalo o československý nějaký v oblasti, tak je tady jak nějakých přes 7000 druhů brouků dohromady, jenom v této oblasti. A jako lidský mozek nemůže pojmout takové množství vědeckých informací, aby dokázal rozeznat tolik různých druhů brouků nebo jakýhokoliv hmyzu. Takže jsou jako různé specializace i v té entomologii. Ono to vypadá, že to je věda o hmyzu, každý entomolog ví všechno. Ne, tady jako jsou stovky a stovky, možná tisíce vědců, který jeden se specializuje na tesaříky, jeden na kovaříky, jeden na střevlíky, na mandelinky. To jsou příjmení, to zní jak příjmení nějakých lidí. Jo, to se pak dá vysvětlit. Dá se to do Google. Já se budu snažit jako tu češtinu používat víc než tu latinu, protože to je další zajímavá věc. My spolu úplně neumíme mluvit česky, protože 99,9% druhů hmyzu vůbec nemá český název. Má jenom latinský názvy, tak jak se to jako od nějakého 17. století začalo vlastně popisovat moderně, jakože my jsme homo sapiens, jako člověk, tak každý ten brouček, motýlek, savec, tak má dva názvy latinský. Jo. A čím to prosím tě je, že se musíme orientovat k těm latinským názvům, protože kdyby se směl řekl, jak se může jmenovat tenhle brouk, a já řeknu, nevím, třeba prdioch. To by mohlo být dobrý jméno, prdioch. Hele, je to skvělý jméno, ale nebude jako vědecky přijmutelný. Ona existuje, ta věda, jako ona se říká taxonomie. Taxonomie je věda o nějaký názvosloví, o tom, že každý živočich má prostě dvouslovný název. Ať už je to rostlina, nebo to je savec, hmyz, prostě cokoliv najdeš živýho, tak se tomu dávají dva názvy. Minimálně, můžou být i tři a tak dále. A když najdeš nějakou rybu, tak se bude nějak jmenovat. Jo? Já nevím, vlk je, myslím, lupus třeba. A homo sapiens. Sapiens je nějaký náš, ale víš, že v minulosti byl třeba nějaký homo sapiens, neandertalensis a tak dále. A je to v té latině. A tím, že ta čeština je vlastně jako maličký jazyk někde uprostřed světa, tak není možný, aby každá breberka měla český název. Takže lidi znají takový ty ze sekory, že z těch starých příběhů od brouka pytlíka, že máme nějakýho jako roháče, nějakýho tesaříka, nějakýho střevlíka. Ale ono toho je tolik, že to musí mít už nějakou vědeckou bázi a tam to je vždycky v té latině. Takže kolikrát, když po nás někdo chce říct, hele, co jsem to našel, klasika Facebook prostě, ono to teďka hrozně frčí na sociálních sítích. Entomologie. Entomologie, ono to není jako entomologie, de facto je, ale existují takové ty stránky, kde lidi dávají fotky a chtějí vědět, co našli. Ta ekologie je prostě teďka téma obecně v celém světě, že? Jako hodně se o tom mluví. A na českém jako Facebooku nebo obecně, tak jsou řekněme jako dvě docela dobré stránky, kde mají docela velký rozsah, jakože se bavíme o tisících lidech. Jedna jsou jako Brouci krása a rozmanitosti, se to jmenuje ta stránka na Facebooku, a ta druhá, myslím, Určování bezobratlých nebo tak něco. A různě lidi jako chodí a tím, že jsou smartfony a prostě se tohle z toho rozjelo, tak jdeš do přírody, když něco leze, vycvakneš a jako chceš se tím buď pochlubit, nebo chceš vědět, co to je. A až vyhneš to na ty sociální sítě. A dobrý je, že pro nás jako pro ty vědce, který s tím nějak pracujeme, je to vlastně zajímavý zdroj informací, protože taky není nás tolik, aby jsme dokázali prozkoumat celou tu republiku a máme tady takový jako zadarmo najatý terénní pracovníky, který chodí, fotí a házejí to tam. A ty stránky mají nějaký pravidla, takže on se tam řekne, kde jsi to našel, kdy jsi to našel, aby my jsme měli nějaký dodatečné informace. A začíná se tam hezky projevovat to jako vědecký ego, že když se tam objeví nějaká ta fotka, tak ty věci jako, a kdo teď první jako ze sebe udělá toho frajera, který řekne Cerambix cerdo třeba, jo, nebo Lucanus cerus, tý latině. A teďka ta maminka, jo, jasně, děkuju, je to super, jakože vím přesně, co jsem našla. Lucano, bomba. A pak tam druhé, mohli byste to napsat český, frajeři? A teďka ten vědec okamžitě jako zrudne. Čeština v téhle vědě jako vůbec nehraje roli. Naučte se, co vás učí ve škole a už začíná takový to jakože taková ta klasika. To je jako zajímavý obecně, že... A ty jsi zase takový v té třetí vlně těch lidí, kteří tam opravujou... jako klidně. Ty opravuješ vědce. Ale tím, že to má jako opravdový povolání je bránit konfliktům a snažit se fakt jako s těma lidma mluvit. Tak vím, že takový ty jako radikální pravověrný entomologové musí být trošku jako utlumený, protože když tam dáš fotku něčeho, co není brouk a seš ve skupině o broucích,
tak oni jsou schopní do tebe fakt jako agresivně kolikrát jít. Jakože klasika, něco ti přilítne na okno a vůbec ne, jakože seš máma, máš malý dítě a něco ti leze po zemi, vyfotíš to a teďka může to zabít to mým jméno nebo ne. A je ti úplně jedno, jestli to je brouk, nebo jestli to je cvrček, nebo jestli to je saranče, nebo kobylka, nebo jakýkoliv jiný řád nebo třída hmyzu. A švihne to na ten Facebook. A jedinou stránku, kterou zná, jsou třeba zrovna ty brouci. A ty to tam dá. A vždycky se ozvou 3-4 entomologové broučkaři. Mm-hmm. Paninko, jako to vás ve škole neučili, že tohle není brouk? A ta je taková ta žabomyší válka. Jo? Jako, že prostě, jako když byl nějaký náboženský koncil a hádali se o tom, kolik andělů se vejde na špičku špendlíku, tak takhle nějak jako by se to dalo metaforou asi přirovnat, jak to asi ty lidi zajímá, když se hádáme, jestli to je brouk nebo to není brouk. Totálně vyhejtujeme lidi, kteří to nevědí. OK, ty jsi jenom ještě zpátky na chvilku k té latině. Čili ta latina tam byla určená k tomu, nebo z toho důvodu, že se to pravděpodobně začalo dělat historicky, jo, a latina byla jediný takový pojící jazyk. Kdyby to bylo dneska, byla by to angličtina? Teoreticky. Dá se, možná jo, možná ne. Ta latina je, asi ne, protože obecně jakýkoliv týhlesty jako vědecký činnosti ta latina prohraje roli. Od medicíny, každá kost, sval, cokoliv máš v těle, tak lékaři na sebe mluví taky latinsky. Jo, jakože když ti řekne něco ti je a hele víš to, když ti napíše doktor v ordináci lékařskou zprávu, půlce vůbec nerozumíš, protože to je v latině prostě. Takže ona ta latina jako zdaleka v té vědě není mrtvý jazyk, tam je to furt živý. A je to hlavně oficiálně uznaný jazyk té taxonomie, což znamená to, co je potřeba pojmenovat, tak je potřeba pojmenovat univerzálním jazykem a ta latina tam má větší historii než ta angličtina, pochopitelně. Takže v té angličtině se ty lidi jako mezi sebou baví často, jako entomologové po světě se baví anglicky, jako ne, že bychom uměli latinsky. My používáme latinu jenom k pojmenovávání těch věcí nebo k popisování těch věcí. Takže když popisuješ některé části toho brouka, když si našel třeba nový druh na světě, nikdo ho předtím nenašel, nezná, ty víš, že to je nový a jsi jako dostatečně velký expert na to, že řekneš, jo, tohle věda ještě nezná, tak určitý věci musí být prostě v latině. No to existuje nějaký patentový úřad na brouky? To ne, ale existují určitý pravidla, jak můžeš popsat novou věc. Jo, ty jsou na celém světě platný, má to nějaký jasný pravidla a jako není možný, aby prostě šel Kuba ven a řekl, ha, teď jsem jako našel něco, jdu to popsat, pojmenuju to tady po sobě, jakože, ať jsem slavný. Bohužel jsou státy, kde se to děje, jo? Jakože nebudu zastírat, nějaký Pákistán, Indie, máme jako případy a kouzičky, že frajeři rozbrakovali někde za hotelem příkop, smíkačkou, všechno, co našli, tak pojmenovali a vydali to bohužel v časopise, který měl licenci tady vydávat tohle a teďka jako, nevím, představ si situaci, že by sem přijel Pakistánec, viděl muflona a řekl si, hele, to je podle mě nový zvíře pro vědu, nikdo to ještě nikdy neviděl a popsal to jako jelenovec koťákův třeba, jo. Může se stát. A vydal to v časopise, který má takovýto razítko, že ho musíš brát v úvahu, v úvozovkách. Mm-hmm. To znamená, že to jméno je jako platný. A my všichni věci, které víme, ty vole, to je muflon, jako co blázníš, jako popsal s úplnou kravinu, jsi debil. Mm-hmm. Tak teďka nemůžeme dělat nic, protože musíme udělat oponentskou práci a k tomu musíme prostudovat ten jeho exemplář, podle kterého on to popsal a vyvrátit mu jeho tvrzení. V tomhle je ta věda jako strašně pravěká. Jako, že... Na to neexistuje nějaká historická, jako, jak se tomu říká v tom soudním právu, prezumce, ne, když máš exemplární příklad. Jako americkým... Nějaký index blbosti. Ne, třeba, ne, když máš, v Americe funguje právo na precedent, ano. Jo, neexistují precedenty, který by řekli, tenhle ten precedent už byl zpracovaný a tady máme hele, něco. Bohužel, takže... jako jsou nějaký nepsané věci. Jo? Jakože, když se bavíme o precedent, to je taky, jakože ten precedent nahrazuje v tom západním světě to, co tady je jako psaný. Že? Ale v tom vědeckém světě teoreticky je možný, že prostě tvůj názor je, že si fakt myslíš, že si našel nový druh. A ty to v té své práci musíš nějak dokázat. Jakože sepsat nějakou publikaci, ona musí nějaký náležitosti, že hele, ta moje beruška, kterou já popisuju, já ti řeknu konkrétní příklad, se bavíme konkrétně. Byly dva Indové. Představ si, frajery mladý Indy, někde jako ve střední Indii a potřebovali si udělat PhD titul na univerzitě.
A to se dělá tak, že musíš sepsat nějakou práci, která má určitou dílku, váhu a tak dále. A ta univerzita většinou vydává nějaký svůj plátek, časopis nebo něco takového, kde můžeš publikovat. A tak se rozhodli, že jako berušky, nebo já bych neměl říkat berušky, jestli na to bude koukat nějaký entomolog, tak mě zavěr, že... naložte v komentářích. Beruška je mimochodem totiž korýš, takže to, co lidi si myslí, že je beruška, tak vědecky beruška je korýš ve vodě. Jo. A musím říkat slunéčko. A to, je chyba, no, to je chyba, nebo je to... Jakože je to chyba. Beruška je korýš. A to je přesně jeden z těch momentů, milí diváci, který byste měli docenit. Až příště někdo prostě na vás zaútočí slunéčkem sedmitečným, řeknete, ha, to je korýš. Zaútočil na mě ne, korýš. Až někdo zaútočí slunéčkem sedmitečným, tak řeknete, ha, to je správně. Říká se slunéčko a ne beruška, protože beruška je korýš a slunéčko je opravdu slunéčko. Kurník. Prděle, řekl jsem obráceně, ale je to jako v toleranci, máš tu informaci víc 3 vteřiny, takže dobře. Takže kdyby náhodou na to koukal entomolog, tak se budu bavit o slunečkách, tady se můžeme bavit o beruškách. Takže když řeknu berušku, tak myslím korýše. Ano, a já když budu říkat beruška, tak se bavíme normálně o beruškách. Bavíme se o těch hezkých barevných broučcích, který všichni víme, co je sluníčko sedmitečný třeba. Jo, no, no tak to je z té pohádky o toho sekory. Tak, prostě. Tak to jsou ty beruška. A to je moje specializace. No. Já jsem jako člověk, který se celosvětově zabývá touhle čeledí. Proto ti kluci říkají sluníčkář, chápu. Jedeme dál. Dobře, pak střihni. A, hele, OK. A tyhle ty dva Indové, tak něco nachytali. Měli ty smíkačky, že jo, to znáš z Vinetu, a ten Lord Castlepool, jak tam běhal po těch... Běhá, odchytává. A chytá ty motýly, že jo, ty otakárky. Jak jsem říkal, kásačky? Jak se tomu říká? Smíkačka. Smíkačka. No, síťka. Síťka na takový tyči, že jo? Znáš to z filmu. Smíkačka z filmu. A to je jako jedna z metod lovení těch toho hmyzu, že jo? Já spíš, jako to není úplně něco, co používám já. My spíš používáme sklepávač, když budu se bavit v těch termínech. Sklepávadlo, prosejvadlo. No tak navíc máš takový charisma, že prostě nastavíš ruku. A nebo kouknu a oni přiletějí, přesně. No a něco nachytali a řekli si, OK, uděláme si PhD titul v indické univerzitě, což má váhu něco jako tady, nevím, střední škola. Druhá třeba, jako co se týče nějakého jako učiva. Jsi zlej nebo pravdomluvný? Ne, v tomhle případě jsem pravdomluvný, jako hrozně naštvali tyhle ty dva frajeři. A popsali jako úplně běžné věci, které v té Indii žijou, tak je nachytali a popsali jako nové věci, jakože teď jsme to objevili a nikdo to nezná. Jako kdybys tady chytil právě to sluníčko sedmitečný, byl si študák, který o tom ví prd a řekl si, tak a nebude se to jmenovat sluníčko sedmitečný, ale sluníčko větrovcovo. No a pojmenuješ to po mně, já budu rád a ty jsi za idiota, protože jsi to pojmenoval něco, co už je pojmenované. A teďka vydali to, ono se to dostalo do toho světa, tady ta publikace a teď nám všem jako spadla brada, protože jsme viděli věci, které máme ve sbírkách, tisíckrát jsme to jako studovali, víme, jak se to jmenuje a popsali to už v 18. století a teďka najednou dva frajeři jako... A kdyby to aspoň jako spletli jenom trošku, že neřeknou, že třeba, že to je sluníčko ne sedmiteční, ale třeba osmiteční. Jakože jenom malá odchylka, ale tam to bylo jako, že jsou rodový jména a druhový jména, jako je homo sapiens, tak sluníčka se nějak jmenují. To je jako coccinella septem punctata v latině. Že? Tak, ale oni netrefili třeba ani to rodový jméno, jakože se spletli úplně strašně. Jako kdyby si místo muflon popsal medvěda třeba. Až takhle byli v prčicí. A teďka co s tím, že jo? Musí se k tomu nějak jako postavit, protože problém je ten, že ty ve chvíli, kdy to vyleze na světlo a je to jako publikační činnost s tím razítkem, tak ono se to do té taxonomie nějak jako dostane. My se totiž budeme muset vrátit malinko na začátek, aby jsme v tom udělali pořádek posluchačům. Já jsem si, měli jsme tady zatím dva momenty, který určitě přínosný. Ta síťka se jmenuje jak ještě jednou? Prosím, smíkačka. Smíkačka. No. Smíkací síť. Ano, smíkačka, smíkací síť. Mm-hmm. A potom jsme měli to určování jmen brouků a ta věda se jmenuje... Entomologie? Ne, určování jmen brouků. Jako taxonomie. Taxonomie, no. Tak jo. Taxonomie a smíkačka. To není určování jmen brouků, ale je to o tom, že musíš podle něčeho pojmenovat, že to je ten daný druh. Jako, okay, že to je okay. Systematika toho, jak ty živočichové nějak jako spolu souvisejí evolučně, řekněme. A díky tomu se vlastně dostaneme k tomu, že jsi říkal, že máme entomologie, nauka o hmyzu. No. A teď je prostě potřeba si udělat takový ty vole prostě... Naší škatulky. Ne? Škatulky, do kterých teda si zařadíme to, co je a není hmyz. Protože ty jsi tady za tu dobu, co jsi mluvil, tak jsi říkal, no a teď oni si myslí, že jako kobylky a blablabla. Bla, bla. A já říkám, teď jo. Kobylka je přece taky brouk nebo hmyz nebo...
Tak dáme, teďka... tak dáme kvíz, ať se taky zapotíš ty, jo. Dáme kvíz, jo. Tak ale pojďte do toho prosím se mnou, jo. A jestli jste taky nevěděli, tak to tam prosím napište do komentářů pod videem. Děkujeme. Co tě zajímá, jestli je hmyz? Co je sekáč? Co je sekáč? Sekáč brouk nějaký. Ne? Ne. Není, dobře. Sekáč. Takovej ten jako pavouk s těma hrozně dlouhýma nohama, jak většinou je na dedvěřnou jo, sekáč. Jo, jo, a to je takový ten, jak mu může upadnout ta nožička no, a no, on ji tam občas no, nechá, aby no. Jakoby ten, kdo jo, ho loví. Jo, jo. Víš, o čem mluvím, přesně. A to vlastně není ani pavouk. To je právě to zajímavé. To není ani hmyz, ani pavouk. A vypadá totálně jako no. Pavouk. To je prostě fakt sekáč. Jsou pavouky, pavouci, sekáči, brouci a teda. Kolik je těch, prosím tě, těle těch skupin? Stovky. Stovky skupin. Stovky skupin. A stále se bavíme o entomologii, takže pod entomologii spadají stovky skupin. Když se budeme bavit o sekáčích a pavoucích, tak to už není hmyz a už to není tím pádem entomologie a už je to nějaká třeba arachno. Arachno. Arachnologie, nevím, co tak jsou arachnologové. Se zabývá jako pavoukama a těma věcma, pavoukovcema. Entomolog si zabývá jenom hmyzem a těch jsou teda taky stovky. Jo. Tam patří, ale z takových těch známých, jako bylky, sarančata, jako cvrčci, ploštice, brouci motýly jsou taky hodně známí. Různý vši třeba. Jo. Vši mají solo skupinu? Mají, to patří, myslím někam mezi pisivky. Jo. To patří, jsou různý jako rody, triby, čeledi, řády, ono to je jako... Učí se to, myslím, ve střední škole v biologii někde ve druháku, jako v základu. Že to začíná nějakýma prvokama, že jo, pak jsou takový ty jako žížaly. Jestli jsi chodil do školy někde v biologii, tak si matně vybavuje, že existuje hodně druhů zvířátek ve světě. Jo, jako a někam to patří. A pak z toho máš buď jedničku, a já jsem byl ten blb, který si říkal, wow, to je hrozně zajímavý. A pak jsou ty lidi jenom ty. Já jsem čekal na tu kapitologii, biologie. Tak, jakože ať už tam, ať jsem ve čtvrťáku a mám ten obrázek s tím, jak se to vlastně dělá a pustí nám takový to pseudoporno, který prostě se pouští na středník, aby jsme věděli a můžeme jít na výšku. Natahování kondomu a jdem do života. Tak, jdeme na to. Tak ne, tak jako toho hmyzu je obrovský jo. Množství jako skupin. Okay, a mají mezi sebou jako jasně daný rozdíle. Velká mílka je třeba u brouků, brouci se něčím charakterizují. Má prostě hlavu, štít a krovky. Tvrdý, sklerotizovaný krovky. Hlavu, no, motýl vypadá třeba štít jinak. A krovky. Tak. Každý hmyz se od pavouka liší tím, že má 6 nohou. Pavouk má 8 třeba vždycky, jo? Výborně. A nemá štít, ale má hlavu, hruď a zadeček. To je pavouk. A hmyz má hlavu, hruď a zadeček zvlášť. Takže třeba... Má 3 části. A každá ta vejška té struktury se něčím liší. Takže od velkých celků se to pak drolí až na ten druh jednotlivý, který najdeš tady na zemi a řekneš si, to je ten a ten. A pak se to združuje dohromady do různých jako větších a větších celků, až je hmyz, pak je něco jako nad hmyzem, jsou jakože různý další celky, členovci třeba a pak až vyjdeš úplně nahoru, tak jsou jako živočichové a rostliny a úplně nad tím je jakože všechno jako živý, že jo, dohromady. Takže je to vlastně obrovský větvení, je to strom a to je ta taxonomie. Taxonomie je věda, která se zabývá tím, kam co patří v tom stromu. Tohle je rostlina, má takovýhle listy a patří to mezi tyhle typ rostlin. Tohle je rostlina, je to kytka, má takovýhle květy, patří to mezi... No, a tohle je motýl. A to dělení se teda určuje, když bychom aspoň tohleto dokázali trochu v rámci EasyCastu zjednodušit. Udělat z toho jako easy vysvětlení. Já víš, jako jestli co je ten signifikantní prvek, který řekne, jo, to jsou tyhle, ty třeba se neumějí otočit na záda. Jo, nebo jo, většinou to je nějaký znak, který někdo vymyslel. A většinou už hodně dávno. Mm-hmm. Takže s tím přišel vlastně Karl Linné někdy v 17. století, který řekl, pojďme to nějak jako třídit, pojďme z toho udělat nějaký systém. Mm-hmm. A začal vlastně první dávat ty dvou latinský názvy. Rodový a druhový jméno. On byl první, který to udělal. A myslím Švéd a začali z celého světa za ním jezdit jako různě. A on popsal takový ty první věci, jako je slon, že podle nějakého obrázku třeba, že hele, v Africe žije tohleto. A dal tomu ten latinský název a popsal toho hromadu. A inspiroval tím pak celý svět a začaly ty věci už je tuto. De facto ta entomologie je zajímavá až někdy od 18. století. To je relativně mladá věda, jakože pravověrná. Takže od té doby se to začalo popisovat a začaly vznikat ty práce. Protože lidi prostě zajímalo, co jako vlastně
to znamená, že jo, to bylo i v období toho Darwina v té době potom a začalo se jako hodně flirtovat s tou vědou evoluce, tak furt bylo silný náboženství, takže ono to má nějaký svůj vývoj, jo, ať to jako neděláme složitý. Ale to, že byla jako takový ten chtíč po poznání, pojďme z toho udělat něco, čemu budeme rozumět, protože teďka víme, že tady kolem nás něco leze, ale zná to někdo, víme, jak se to chová, víme, proč to takhle vypadá, jak to vypadá, protože když se pak člověk podívá na některé ty tvary těch věcí, to jsou jako neuvěřitelné barvy, vem si, že v Ázii se z brouku dělají šperky, protože mají barvy, které nikdy jinde v přírodě nenajdeš, jo. Nebo se používaly jako různý afrodiziaka, že se říká španělský mušky, že jo, a takovýhle věci. Takže ono to má jako ta touha po poznání jako obrovská. De facto pro mě to je terapie. Já tím začal, že jsem potřeboval mít nějaký ukončený tvar. Jo? Tak jsem si řekl, hele, nejdřív jsem se naučil jako český a československý berušky, sluníčka. A když už jsem si říkal, hele, už je tak nějak umím, a začali za mnou chodit pomalinku kolegové, hele, já jim úplně tolik nerozumím, mohl bys mi říct, co to mám, protože spousta lidí jenom chce mít pod tím broukem tu cedulku, protože furt je tam ten, to je takový ten pocit sběratele, já nevím, jestli to zná, že máš 8 samolepek z 10 ve žvejkačkách a prostě ty dvě potřebuješ, který nemáš, jako, tak si koupíš 500 žvejkaček, 1000 žvejkaček, dokud tam nebude, abys měl takový ten vnitřní orgasmus, že jsi jako uzavřel ten tvár. No, co se, já jsem teďka koukal na poměrně zajímavý, četl jsem takovou knížku, která popisuje kapitolu, ve které byly nespravedlnosti, jo? A ta kniha říkala, přestaňte řešit, že je potřeba, aby svět byl spravedlivý. Přestaňte poslouchat politiky, který vám tvrdí, že vytvoří něco, co je spravedlivý. Takhle to prostě ve světě nefunguje. A teďka tam prostě miliarda příkladů. Jeden z těch příkladů bylo ze zvířecí říše. Oni říkali, to prostě máte tady nějaký tyhle. A teď se tam udělala ta obrovská pyramida, ta zvířecí pyramida a ukázalo se, co žere co. A jaký problém by byl, kdyby najednou v tom mezičlánku ten jeden nežral toho druhého, že by to mohlo způsobovat problém. Jo? A vlastně se dostali až k těm broukům. Jak moc důležitý jsou brouci, který dneska většinu lidí pravděpodobně jako spíš serou, nikdo si vím, že jsou to vůbec neříkej tak. No ne, ale promiň, já jsem se tě nechal dotknout. Ale že jsou dneska dělá se z cvrččí mouky, se dělá něco, možná to do budoucna bude potravina, ale jinak mám pocit, že to ty lidi nějak neprožívají. Brouky jako takový. Jak moc jsou důležitý brouci pro ekosystém světa? Když nebude hmyz, okamžitě vymřem de facto. Jak to? A to je jako bez diskuze, protože jo. Důležité je říct, že furt tomu úplně nerozumíme. Nikdo na světě. Furt přesně nevíme, jak ta příroda mezi sebou ty vztahy má, ale už to jako hodně víme o té biodiverzitě. Zkus říct, co nevíme a co víme, jako konkrétně. Co nevíme, nevím, protože to nevíme. To je jako a tak co je to, co by si chtěl vědět a nevíš ale, to? No, opravdu jako všechny ty vazby, co ovlivňuje, protože víme, že třeba skoro každá kytka na světě má nějaký zvíře, který žere. A je na ní nějak navázaný. De facto cokoliv žije, tak něco žere a nebo je něčím žráno. A když ten řetěz jako vyndáš, tak něco malého porušíš. A ano, většinou to co porušíš, tak se nějakým bypassem obejde. Takže vyhubíš nějakou kytku a ten druh, který ji žral, tak buď umře s ní, a nebo pokud umře poměrně pomalu, tak se naučí žrát nějakou jinou kytku třeba. Nebude mu chutnat, ale nějak si ji přizpůsobí. A to takhle do toho vrtáš pomaličku. Ale když do toho vrtáš tak, jak do toho vrtáme my jako teďka, že fakt jako masivně kácíme ty pralesy, narušujeme něco, čemu vůbec nerozumíme, že narušujeme, tak do toho můžeme vrtnout jako tolik, že nás to jako velmi rychle zabije. A to je vidět, hele, my ty náznaky už vidíme i u nás. Jo. Vzpomeň si, když jsi byl malej a jel si v létě s rodičema autem, fakt jako horký letní den, zapnutý světla někde jako v podvečer, jak vypadalo přední sklo toho auta, to byla genocida, ty vole. Mrtvý všechno, prostě plný hnisu a stěračema si ten hmyz jako stíral. Já když teďka v létě jedu autem, tak tam mám jako 3 mrtvý skvrnky. A to jsou jako, to už je vědecky dokázaný, to fakt jako Němci naprosto jasně vědecky změřili, že ta masa toho lítajícího hmyzu, které je jako ve vzduchu, který lítá z místa na místo, tak se jako obrovsky zmenšuje tím, že stříkáme ty pole nějakou chemii, herbicidy, pesticidy, insekticidy, všechno možné.
a obecně jako průmysl, zemědělství, intenzivní zemědělství, že jo, měníme tu krajinu jako natolik, že ten hmyz se nemá kde vyvíjet. Protože on se vyvíjí většinou v tom, co my jako nechceme mít na zahradě nebo v lese. Takže třeba mrtvý, trouchnivý dřevo, hnustý, plesnivý. To mají strašně rádi vrouci. My se v tom hrabem, jakože najdeš v lese mokrej, schnilej pařez, plnej plísně, tak to je úplně jako svatý grál. Jo. V tom je všechno. Tam všechno zajímavé je v tom prostě, jako v tom lese. Nebo hrozně mají rádi motýly brouci jako plevel. Různý jako fakt obyčejný. Kopřiva je super rostlina, žere to spousta věcí. A žádný zahrádkář nech prostě přijde a hnedka spray a nějaký Roundup a se stříká to tím herbicidem. A tím pádem, tím, že ten hmyz nemá co žrát, tak není. A pak se lidi dívají a říkají si, ale to si nějak méně ptáků. A to je jediné, co vidějí. Ale když máš hmyzožravýho ptáka a on nemá co žrát, no tak jasně, že těch ptáků nebude 1000, ale 20. A když nebude žádný hmyz, nebude žádný pták. A to myslíš, ty ptáci fakt jako chcípají nebo prostě přeletějí jinam? No, nebo... mají míň toho potomstva. Prostě oni se přizpůsobují potravě. Ale příroda funguje jednoduše. Když je dostatek potravy a bezpečí, tak se množejí. Když je špatný životní podmínky, tak se množíš míň. To je jako základní pravidlo přežití. Prostě když dáš myši do haly se zrním, tak těch myší bude fakt hodně. Když dáš myši do sklenice, kde není nic, tak chcípnou. Když to řeknu takhle jako dost jednoduše. Hodně jednoduchý. A když budou ptáci mít dostatek hmyzu, tak bude hodně vlašťovek, hodně jiříček, hodně hmyzožravých ptáčků. A když ten hmyz nebude, tak sem tam uvidíš vlašťovek. A to už dneska jako vidíš. Já když byl malej a žil jsem na vesnici a šel jsem po rozpáleném chodníku mezi polem a na nádraží na vlak, tak přes ten chodník běhalo prostě všechno možné. Stonožky, ještěrky občas. U rybníků si slyšel kvákat žáby. A žáby, co žerou žáby? Hmyz. Tím jazykem vystřelí něco, tohle se žerou hmyz. A dneska jako slyšíš ty žáby? Moc jako už u těch rybníků, protože co dělají rybáři? Sypou do toho různý granule, kterýma živějí ty, změní pH té vody, zabijou takový to, co v té vodě žije. Žába nemá co žrát, nejsou žáby, nejsou čápy třeba, jo? Protože zase žerou tady ty plazy, tohle a tím pádem, a to je to, na co se mě ptal, jakože, a co jíme my? Ano, my si to už chováme průmyslově. Čápíme. Tak, ale jako chceme žít to, že budeme jako jíst jenom to, co si průmyslíme. De facto všechny filmy, které jsou tyhle ty postapokalyptický, tak oni jako nebyli vymyšlení, protože to někoho jako napadlo. To vymysleli chytrý lidi, kteří se řekli, to je cesta, kterou jako jdeme. Když se říká, že až pokácíš poslední strom a otrávíš poslední studnu, tak pak zjistíš, že ty peníze ti úplně jako jsou k prdu. Že? My nejsme ty ekoteroristi, kteří říkají, že v životě už nepostavíš metr dálnice, nebo ano, zničíš tím přírodu, to je bezesporu. Ale zároveň prostě bez té dálnice stejně ty lidi budou z Hradce do Brna jezdit. A budou jezdit jenom jinudy. Jakože tady jde o to selský rozum. Musí tam být selský rozum. Je blbost postavit dálnici někde, kde je jediný místo na světě, kde je něco. Tak v tu chvíli to má cenu to chránit, protože nevíš, co způsobí to, že vytrhneš ten řetízek. Ale nemůžeš to chránit za cenu toho, že naštveš 99,9% lidí, protože se to otočí proti tobě jako mumina. Já zkusím s tebou ještě tuhletu myšlenku trochu rozšířit. Říká se hodně, znáš ten marketing s těma plastovýma brčkama, co je šňupou ty želvy. Nebo prostě mají je zapíchaný. No, jakože... Mně to přijde, že to je hodně... Plastový bordel v oceánech obecně. Bordel, no, prostě. Ne. Konkrétně plastový brčka. Má to skvělý PR-ko. Jo? Musím říct, že dneska, když se projdu tady určitě hipsterskýma kavárnama, to neberte jako urážku, ale prostě těma letíma kavárnama, co jdou jako s dobou, nebo vnímají nějaký trendy a snaží se to dělat dobře, tak tam už vidím ty úplně jiný typy brček. Jo, já jsem myslel, že jsi patřil mezi hipstery, nebo že patříš mezi jako hipstery. Já se snažím, ale já jsem náplava z Hradce Králové, oni mě mezi sebe nepustí, rozumíš? Ale chtěl bys tam trošku. A tyhle ty... A to, že se udělal obrovský téma plastový brčka, znečišťování oceánu a tohle. Já miluju třídění odpadů, hrozně tomu fandím, ale to, že 50% odpadu v oceánech tvoří, já nevím, rybářský sítě, nebo nějaký takovýhle fucking bordel, kde bys musel bordel totálně ukázat prstem na toho kapitána iglu, který dělá, já nevím, prsty a tyhle blbosti. To se jako neděje a řekne se, tady je prostě plastový brčko. Čili chtěl bych najít nějakou zajímavou paralelu v tom tvým odvětví,
Jestli je něco, co se strašně přemýlá, protože to je prostě hezký téma, hezky se s ním zpracuje, a jako a na co, víš, jestli tam nejsou taky takovýhle krávoviny. Hele, my paradoxně jako znečištění jako takový, tak za stolik neřešíme oceánu, když to, protože v moři ty brouci úplně jako nejsou. Ale chápeš obecně můj příměr. Jako ten... Jakože obecně ta ochrana přírody, jo, jako problém nadbytek a odpad toho, co my jako vyprodukujeme, je problém vždycky. Je nějaký odpad, který ty přírodně jako neubližuje tolik, typu třeba suť. Jo? Jakože stavební odpad, jako jsou cihly, kusy betonu nebo taková ta suť, tak je to na prd, jako asi bys to neměl vysypat do nějakého mokřadu, který zničíš. Ale když to prostě na nějaký, na té skládce, ve finále za 5-10 let to poslouží jako skvělý ukryt pro ještěrky, hady, plazy a suťoviště jako boží. Mm-hmm. Plasty problém jsou. Za prvý pořádně furt nevíme, co způsobují ty mikroplasty, kam až se to rozloží časem, jak se to vlastně přesně rozkládá, jako je v tom nějaký progres. A víme, že to hrozně jako devastuje ten mořský život. A to jako avizuju, nejsem ani jako mořský biolog, ani tohle. Mám na to jenom nějaký názor jako entomolog. A není rozhodně jako podepřené nějakýma vědeckýma studiem. Ale spoustu věcí to zabije, strašně moc. Ale myslím si, že se to jako čím dál víc začíná řešit a bude se to hlavně řešit. Protože to téma začíná být jako tak velký. Ono už to začíná decimovat totiž turistický ruch v určitých místech. A když ti na Bali najednou se otočí moře a připluje ti tam prostě 10 tun bordelu, tak ti tam ty turisti nebudou jezdit. A když už nebude jediný místo jako na zemi, kde nebude bordel, tak jako už toho bordelu je tolik, že se to začíná řešit. Takže já paradoxně začínám vidět nějaký světlo na konci tunelu, ale furt ta křivka je směrem jako špatně. Ale věřím, že už se blížíme k nějakému zenutu té křivky, že ono to je hlavně generační souboj. Ty důchodci říkají prostě na to se kašle, jakože vždycky jsme vyráběli. A oni mají hrozně silný argument. Jo. Všechno pochází z téhle planety. Všechno. My jsme vlastně žádný odpad nevyprodukovali. My jsme jenom chemicky změnili něco, co z téhle planety pochází a zase se to tam za čas vrátí. Jakože jsme jenom chřipečka téhle planety. Takže co je plast? To je strom před 100 miliony lety. Z ropy se to vyrábí, že jo? A jako de facto to je pravda, jo? Takže ano, a za 100 milionů let to zas bude prostě nějaká ropa nebo něco jiného. Jakože s tímhle argumentem, kterým šermujou, že ten odpad furt pochází z téhle planety, to jsem jako nepřitáhli mimozemšťani. My jenom chemicky měníme složení, který se chemicky zase změní zpátky za nějakou dobu. Čím mě zajímá, my jsme tady zmiňovali to, že ty občas si někde nějakýho broučka ukradneš, v zásadě ho vlastně jako zabiješ. Já to dělám legálně. Děláš to legálně, jasně. A je tady slečna, která to možná, nevím, zajímá mě tvůj názor, dělá to samý, a to je taková ta buchta, co jezdí do Afriky střílet ty šelmy divoký. Dá se v tom najít paralela, nebo ona je zlá a ty jsi dobrý? Jo, zase jsi to zkusil černobíle takhle manipulativně vystřelit. Dobře to děláš. Kubo, dobře to děláš. Právě. Sponzor pořadu. Není to ani zlá, ani dobrý. Zase to není černobílý. Jo. Za prvý, jak jsem říkal, brouk není nosorožec nebo lev. Zabít lva je z hlediska ochrany přírody víc nebezpečný, než zabít brouka, protože oni protože nedokáže žít na tolika místech na světě? No, protože jich není tolik a prostě jako, když budeš mít 20 000 posledních slonů a množejí se tak, že má jedno mládě za rok a ty jich za rok 1000 zastřelíš a ono se jich 500 narodí, tak je to jenom matematika. Ta křivka jde dolů. Když ty zabiješ 50 brouků a 50 milionů se jich narodí, tak to je v pohodě. Technická. Funguje to tak, nebo kolik ty potřebuješ broučků, aby si řekněme zachoval rod, protože tady je to furt je ta matika. Máš samce, máš samici, ideálně prostě ve více párech, aspoň třeba nevím, jo, prostě máš 6 párů, tak víš, že asi se to dá třeba i nějak umělé prostě ten rod prodloužit. Kolik potřebuješ u brouků, je to samý, že budeš mít prostě... U brouků potřebuješ životní prostředí. Ten biotop. Tam ti klidně jeden pár to zachrání. Protože se jako velmi rychle, jako u brouků to vůbec není o množství.
jako taky samozřejmě, jakože, ale nedokážu ti říct počet, nechtěj po mně jako číslo, ale i jako samec a samička jedna, když budou mít dobrý prostředí, tak se to asi nějak jako dá dokupy. Ale prostě, když budeš mít poslední dva nosorožce, tak už to jako nedáš. Jo, to je ta paralela. A k té tvý otázce, nevím, jak na to odpovědět. Ona to dělá legálně a dělá to tak, že prostě odpraví starý kus, který je trofejní, stejně by jako pošel a zaplatí za to velký bambiliony a přispěje na ochranu toho životního prostředí. Eticky je to špatně, ale v tomhle blbým světě je to možná jediná cesta, jak zachránit ty zbývající. Vědecky zabít zvíře, který má cyklus rozmnožování takovej, že ti naklade tisíce vajíček. Kdyby slon měl každý rok 10 000 mláďat, tak se chrání jinak, než když má jedno. Takhle to řeknu, možná jinak, aby to bylo srozumitelnější. Jo, takže když budeš vědět, že těch nosorožců jeden pár bude mít dalších 1000, tak ten obchod s těma rohama bude takový jako ostřejší. Ale když víš, že prostě jich 1000 zabiješ a 20 se narodí, další rok jich dalších 1000 zabiješ a dalších 20 se narodí, tak kde to jako má skončit? A až zbydou poslední dva, a to už se několikrát stalo, a někdy jsme šli za tu hranici, vem si kolik, každý rok vymře druhu úplně, že už je nenajdem. A to jako není... My furt nevíme, co to udělá. Jako je to nebezpečný, protože jednou může vzít blbej článek řetězů, který fakt udělá to dominový efekt. Mm-hmm. A nejsme vědecky tak daleko, aby jsme věděli, co je ještě dobrý a co už není dobrý. Proto furt říkáme, už teď je to dost, pojďme brzdit. Pojďme jako začít se starat o tu přírodu. Ale furt jsou lidi, kteří říkají, ještě to jde, ještě pojďme jako vydělávat. Ještě pojďme vykácet pár těch stromů, udělat hezký nábytek, udělat tam jako políčka. A tohle je ta bitva, která se jako... Tohle je obecně skvělá debata. Koukal jsem v tom Japonsku, jak dělají tu polívku z těch ploutví, těch žraloků, no. Takže jim jak jenom odsekávají. A oni říkali, že na nějakých místech už dokázali vybít tolik predátorů, no. Že těch průměrných ryb, které byly právě potravou pro ty predátory, se natolik jako přemnožilo, že tyhle ty ryby teďka jsou vlastně pány toho potravního řetězce v tom daném jakoby distriktu a dokážou tam zase, já nevím, a ty se třeba dám příklad, živěj nějakým prostě nějakou řasou nebo něčím takovýmhle a to dokázali totálně spást, protože neměli toho přirozeného nepřítele. Oni změnili vlastně, si dělat, jo, co chtěli. Jo. Oni vlastně změnili ten potravní řetězec v tom místě. My jsme ho narušili a on se přizpůsobil jinak. A to se děje, hele, krásný příklad je ten perutín, taková ta jedovatá ryba, že jo, krásná. Ta nafukující se? Ne. Perutín je taková ta ryba s těma trnama. Jak má ploutvy s těma trnama a je jedovatá, má takový ty jedový ploutve. A to je ryba, která žije kolem Afriky a z akvárka ji dostali do Mexického zálivu nebo tam někde kolem Floridy. Prostě někdo ji tam velil z akvárka a ona tam nemá přirozený nepřátele. A hlavně tím, že ty místní ryby tam tuhle rybu nečekají, tak oni se jí nebojí. A ona je tím pádem začala kosit a rozmnožovat se ve velkým. A skoro to tam jako vysekala celý. A vůbec si nevěděli rady, jako ona jako byla schopná tam vybít úplně celý ten biotop, jako všechny ryby, protože pro ně to nebyl predátor, pro ty místní rybičky, protože hele, popry tě, vidím, nebudeš nebezpečný. Co to může být? A ona to tam vykosila, protože to je predátor, ten perutín. Ale dneska už jsem viděl, jako v poslední době už jsme viděli nějaký záběry, že ty místní kanicové, což je zase druh ryby, funkcionálkový přerostlej kapr, si to představ, fakt jako velký jak člověk skoro. Tak se je naučili žrát i přes ty jedový trny. Prostě je umějí tak dobře vcucnout správným směrem, že je to nezabije. A ona si ta příroda jako vždycky zachránil. Najde cestu. Jako najde si tu cestu. Ale najde si tu cestu jako v krizi. A my ji furt do té krize dostáváme. Ona je skvělá sama o sobě, ale my vždycky vytvoříme takový průšvih, že ta příroda jako donucená si najít jako workaround, nějakou jako jinou uličku. Ale to byla krásná ta věta v Jurském parku v tom filmu. Jak tam našli ty vajíčka vyklubaný a jak tam ten, nevím, Hamilton, nebo jak jsem jim říkal, příroda si vždycky najde cestu. Ať uděláme cokoliv, ona si najde cestu. Jako je to pravda. Ale jako nemusíme jí to dělat tak těžký prostě za mě. Jakože buďme k ní trošku hodný. No. Mým dnešním hostem byl můj kamarád Jarda Větrovec. Chtěli jsme se hodně bavit o broucích. V finále jsme se bavili
pak nějak hodně ovšem a mě to moc bavilo a velice ti děkuju, kámo. Zase jako v hospodě. Někde to začalo, úplně někde jinde to skončilo. Mě to taky bavilo, Kubo, bylo to. A to vůbec nevadí, to vůbec nevadí, kámo. Uvidíme, co z toho zajde. Tak jo, budeme rádi za jakýkoliv komentáře, možná i nějaký doplňující dotazy, já pak Jardu poprosím, kdyby tam třeba na nějaký vaše dotazy odpověděl víc. A těším se na vás s dalším dílem Easycastu. Jsme rádi, že nás sledujete. Ahoj. Sponzorem Easycastu je Velo.